sobotu 25. června se na fotbalovém stadionu v Olšinkách konal Ampla Cup. Den fotbalu na hřišti v Olšinkách patří k začátku léta v Hlinsku. Kulturně společenská akce, která v letošním roce navázala na předchozí ročníky Profil Cupu, byla zahájena po 14. hodině. Pestrým odpolednem provázel moderátor Petr Jan Čařík a kromě sportovních utkání tu byl připraven i zajímavý doprovodný program pro děti. Od 14.30 mohli návštěvníci sledovat utkání FC Hlinsko vs. FC Chotěboř, Staré gardy, od 15.45 vystoupení hlineckých karatistů a od 17. hodin zápas FK Pardubice vs. FC Vysočina Jihlava. Pardubice zvítězili 3-1. Pro děti tu byl po celou dobu připraven bohatý doprovodný program, hry, soutěže a skákací hrad zdarma a od 19. hodin pak dětská diskotéka. Od 20. hodin se na pódiu objevil Josef 9. a Martin Maxa a zábava pokračovala do pozdních večerních hodin. Akce se konala pod záštitou hejtmana pardubického kraje Martina Detulického a starosty města Hlinska Miroslava Karčila.